Výlet do Sioux City. I na Gran Canárii můžete poznat pravý divoký západ. Stačí zajet do Mas Palomas. Zdejší westernové městečko Sioux City je dokonalou rekonstrukcí filmových kulis z amerického divokého západu. Nechybí samozřejmě přepadení banky a statečný šerif. Zažít můžete ale i vyhánění dobytka nebo rodeo. Něco k pití si pak můžete dát v salonu, kde se koná i představení s živou muzikou a kankánem, vrhači nožů a samozřejmě i se střelci. V krámcích se suvenýry pak můžete pořídit spoustu zajímavých věcí nejen pro své děti.